sestřelení piloti britského královského letectva. Když jsem byl ve vzduchu, měl jsem dojem, že každá střela letí přímo na mě. Měli na okupovaném území kontinentu jedinou naději. Během prvních let války vznikla síť tajných únikových cest, díky níž mohli spojenečtí vojáci uprchnout do Anglie. Pomoc místních obyvatel. Byla jsem spokojená, protože jsem měla za to, že bojuji proti Němcům. Riskovali všechno, život, živobytí, rodinu. Sestřelen. V neděli ve 20 hodin na CS History.